jsem začal bruslit vlastně. V Kolíně vlastně v přípravce už vlastně, když jsem přišel a už jsem bruslil tam, naučil mě vlastně děda bruslit, že mě vlastně, že se mnou vlastně chodil, takže vlastně to bylo ve 3 letech asi. Tak to mi si snad tady nepamatuju, to bylo vlastně, kdy jestli to bylo v přípravce, nebo ještě ten, to mini hokej v Kolíně. Tak samozřejmě já těch mám těch trenérů víc, tam začalo to v Kolíně, když jsem měl pana Martinka a pana Peška, ty mě vlastně začali, s těma to začalo a pak vlastně jsem pan Šťastný, co už je vlastně teď v Chomutově, ten mě přivedl do Liberce a teď jsem se vlastně potkal s panem Pešánem na, a to je podle mě jeden z nejlepších trenérů, co jsem kdy potkal a jestli nejlepší a možná nejlepší. Já jsem si vždycky s každým trenérem nějak, jako nějak rozuměl a vždycky jsme se dohodli nějak. Ani nevím teď, prostě, na to vám ani neodpovím. Protože, to je, jako, určitě to je, když prohrajete zápas nebo když vypadnete v playoff. Kuře a bramborová kaše. kvalitním jídlem a kolou. Já se snažím jet furt tu rutinu, co hraje, takže já jsem vlastně odkojenej na vodě a když to tak třeba, tak si dám třeba kolu ještě. No. 100% beru jako práci, ale beru to práci, která mě baví a kterou miluju. A bez který vlastně bych si ten dokázal vlastně už život prostě představit, takže já jsem spokojený a že můžu mít takovouhle práci. Si Jarda Vlach, minulou sezónu jsme odehráli spolu celou sezónu a super jsem se s ním rozuměl. Pravo. Určitě se mi hraje špatně proti hráčům třeba jako je obránce Čajkovský ze Sparty. Liberci. Zkusím rodiče. Ten čas prostě, no, že vám tu bere, ale s tím prostě, s tím do toho ten člověk jde, takže si myslím, že na hokej není co nesnášet. Mám přítelkyni, takže se věnuju se přítelkyni a regeneruju. Asi možná minulou sezonu, když jsem proti Boleslavi, když mi to tam vlastně obránce nechal mezi krama, já jsem už byl sám před branou, tak jsem tam párkrát zamíchal a dával jsem to mezi nej. To abych hrál, když to dojde, tak když to půjde, tak klidně do 40, ještě víc, kdyby to šlo. Takže doufám, že co nejdelší. Ty jo, to se asi vařit. Co mi lépe než ostatně, asi nic. Když vyhrajete zápas a hraje, a máte tu radost v kabině a cítíte prostě z těch chlapů v kabině, jakou mají radost s váma, tak to je prostě, to je emotivní pro mě a jsem rád, že tohle to můžu zažívat.